Takže Martin dneska prohra si hlavou definitivně rozhodla o tom, že příští rok ta Extraliga bohužel ještě nebude, asi se to špatně hodnotí, ale jaký jsou teď pocity po tomhle prohraném zápase? No, těžko se mi to hodnotí, pocity jsou zlé, tam vedla je 22 hlav, které jsou dole, ale si myslím, že se nemáme za čo hambiť. Ty si dal dneska jediný gol. Co dneska chybělo k tomu dát ještě třeba nějaký góly a vlastně poslední dobou, v těch posledních zápasech celkově ta koncovka vázla, no? Nevím, kde jsme urazili nějaké športové šťastie, ale si myslím, že už je to pár zápasov a skáče nám to po té brankové čiare a prostě to tam nevieme dať a je to škoda. V neděli nás ještě vlastně čeká jeden takový zápas v povinnosti v Litvínově, tak jak do toho jít, no? Máte ještě motivaci nebo bude to asi hodně těžký pro vás? Samozřejmě, že po těchto zápasoch, po takom náročnom play-off a baráži to bude těžké, ale si myslím, že jsme všetci profesionáli a prostě budeme se s tím muset nějak pobiť, bohužel. Bereš, nebo obecně berete to jako úspěšnou sezonu, přeci jenom Kladno po sestupu nebylo v baráži až letos? Teraz bych to nerad hodnotil. Teraz prevládá velké zklamání, ale byli jsme strašně blízko a uvidíme časom, určitě nám dojde, si myslím, že byl to úspěch, ale teraz by som to nechcel hodnotit. Fanoušci vás hnali do poslední vteřiny. Co bys jim skázal ještě takhle po posledním domácím zápase letošní sezony? Určitě bych jim chcel velmi poděkovat, tak to aspoň prostřednictvím kamery, lebo fakt byli úžasní a hnali nás neskutečně dopredu, klobuk dole před lidmi z Kladna.